dnešní epizodě Policie v akci nás čeká zásah na hřišti. Polož to! Co chceš vyznat? Položte ten nůž. Ten nůž položte. Hej, položte, okamžitě to polož. Zjistíme, co může způsobit parkování. Tam není kousek, který by nebyl poškrábaný. To bylo pro nás? Může být pro nikoho. A jste normální, pro boha? Posvítíme si na silniční spor. To snad je neuvěřitelné, kde to žijeme, v jaké době? Neznáte pravidlo pravé ruky? Jako to má chyba nebyla. Jste tady letěl jako blázen, pane. A vyjedeme na pomoc ženě v ohrožení. Jděte! Pojďte! Z čeho je vám špatně? Já jsem těhotná. Cože jste? Vy jste těhotná? Jo. Delta 100, Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Novodobým Robinem Hoodem byl italský bankéř, který bral peníze z účtů bohatých a převáděl je na účty lidí v nouzi. Sám si nikdy žádné peníze nepřivlastnil. Nakonec ale doplatil na to, že mnoho lidí mu peníze už nevrátilo a bankéř dostal 2 roky podmíněně. I nadpraporčík Josef Novotný a Andrea Macháčková by vám potvrdili, že jsou lepší způsoby, jak pomáhat, než krást peníze. No, řeknu ti, holka, jsem nějaký nachcíplý docela do školy. Krčičko mě bolí, no, tak... Dobrý, to pravá dobrá. Dobrá. Můžeš. A co ty, že jsi šel do práce? Já? Jo, protože budu mít dovolenou. Dlouho si tu nebyla. Delta 104, Delta 104 a 100. 104 napřímu. 104, prosím. Do Letenských sadů, je to u ulice Kostelní, je tam dětské hřiště. Nějaký muž tam s nožem v ruce ohrožuje děti. Já ti rozumím, jedeme Kostelní. Teďko tu hodinu. Kostelní a nějaký blázen tam. Ohrožuje čím? Ohrožuje nožem děti. Pojď mi tam majáček. Jasný. Pokud je pravda, že na hřišti skutečně někdo ohrožuje děti nožem, nebude Delta 104 váhat zasáhnout. Dobrý den. Dobrý den. Povídej. Šla jsem se sejít s kamarády a tamhle jsem viděla nějakého chlapa, jak je ohrožuje, má v ruce nůž. A kde jsou ty kamarádi? Tamhle na hřišti, hned tamhle je brána a na tom hřišti tam jsou. Jo, a ten muž, jak jsi říkala, tak ten vypadal jak? Je tam s nima, ano? Ano, je tam s nima a má obnošené oblečení, roztrhané, vypadá chudě. Jo, a hřiště je tady, jo? Tady, ano, hřiště je tady. Tak když se nám tady počkej u auta, tady, jo? Prosím, jo? Když jsme se blížili vlastně bezprostředně k tomu dětskému hřišti, tak jsme slyšeli už povyk, křik dětí i nějaký mužský hlas. Posléze jsme vlastně osobu toho pachatele zahledli. Pomoc! Hej, policie! Policie! Hej! Hej! Co chceš vyznat? Polož to! Co chceš vyznat? Položte ten nůž. Ten nůž položte. Hej, položte, okamžitě to polož. Odložte tu zbraň. Okamžitě. Hej, stůj! Jmenem zákona, stůj! Klid! Pachatel byl celou dobu agresivní, spouzal se, nechtěl se nechat spoutat, ale nakonec se nám společně s kolegou muže podařilo spacifikovat. Jakou zbraň další máš u sebe? Nemám žádnou zbraň. Uklidni se mi. Už je klid, jo? Klid! Klidu. Nemá nic? Nic. Tak jdeme nahoru. Druhou stranu. Dobrý, stačí. Druhou. Jdeme nahoru už. Jdeme, pokrči nohy. A jdeme, stáváme. Jdeme. Sedni si. Jdeme. Tak pojď. Vstávej. Jdeme. Kam nechuděl? Můžeš mi říct, co tady předvádíš? Co já tady předvádím? Ti ti můžeme kam nechtěl mě? Hej. Teď bude klid. Teď půjdeme v klidu ke služebnímu vozidlu. Jasný? Ale v klidu.
Samotná situace po události, kdy jsme zadrželi pachatele, děti se nacházely na místě, my jsme požádali, aby šli s námi ke služebnímu vozidlu, hlavně z důvodu, aby se nezdržovali na tom stejném místě, nějakým způsobem se od té situace odpoutali a zároveň my jsme v klidu uklidnili a posadili pachatele do našeho vozidla. Tak děti, prosím vás, děti půjdou s náma, udržujte za námi bezpečný odstup a pojďte s námi ke služebnímu vozidlu. Tak jdeme, jdeme. A už klid, jo? Zvládneš to? Dobrý kolego. Jo, jo. No, už klídek. Co to mělo znamenat? Co mělo co znamenat? Tam ohrožuje děti. Co? A co je vám potom? Neboj. Tak pojď, pojď, pojď. Zuzi, Martine. Tak, opřít ještě jednou, roztáhnou nohy. Roztáhni ty nohy, já se ještě jednou podívám, kdyby náhodou. Pachatelé u služebního vozidla jsme ještě prohlédli, zda u sebe nemá nějakou další zbraň. Toto se nepotvrdilo a následně byl usazen do služebního vozidla. Taková doklady. No moje peněženka. Tak, a jdeme do vozidla. Otoč se. Takhle, zadem půjdeme. Otoč se! Sedni si. A bude klid už. Jo, teď ti dáme pás. Nechci žádný pás. Už jste mě. V klidu. Na vysvětlování budete mít dost času. Tak. Vysvětlování nebude. Klidek bude, jo? Tak. Dobrý, zavři dveře. Potáhni mu ještě tu dopředu. Ty nohy k sobě. Tak. Tak, já si tohle nafotím. Děti, hned jsem u vás, ano? Tak co, děcka, stalo se vám něco, nestalo se vám nic? V pořádku všechno, jo? Vy jste si přišli sem hrát, jo? Rodiče tady nemáte nikde. Nemáme. Když pachatel byl už spacifikovaný a seděl u nás ve služebním vozidle, tak jsme se vlastně začali zaobírat dětmi. Vlastně ten rozhovor s nima jsme nějakým způsobem chtěli udělat v klidu, aby nebyl ještě více vystresovaný a začali jsme se jich ptát na podrobnosti. Náhodou telefon na maminku se pamatuješ? Tak. 777. Ano. 335. Tak, ty jsi šikovná. Takže my se spojíme s maminkou. A ty jsi viděla to, jak je tam ohrožoval tenhle ten pán. Takže... A tady byli s tebou, jo? Kamarádi byli s tebou, jo? Stajná. Já jsem přišla ze školy a viděla jo. jsem je. A znáte se? Ano. Jo. A jsi šikovná, že si opravdu tak... Takže maminka tvoje to všechno zařídí, jo? Že tady máš kamarády a zařídí už zbytek, tak jo? Tak já se zeptám tady, se tebe sečnou. Zuzana Bělíková. Takže Zuzana Bělíková. Ano, a na tom narození? To už si nepamatuju. Nevadí, nepamatuješ. Nevadí, jenom ty nám řekni... A telefon maminku si pamatuješ? Není telefon. Není, dobře. Není, a tady Martin. Martin, ano? Ano. Všechny tři děti jsme na místě stotožnili, následně jsme si vzali od nich i kontakt na rodiče a na místo jsme si prostřednictvím operačního střediska vyžádali další hlídku, aby všechny děti odvezli do místa bydliště. Takže, ty Martine a Zuzanko a Lucinko, vy tady budete doma, domů. Tady bude klid. Opři tu hlavu. Tu hlavu opřeme a sedíme. Sedíme. A nesu, je to zbytečný. Ty nohy k sobě. Nohy k sobě! Dobře. A o co tam šlo? Co chtěl po vás ten pán? No, chtěl po nás peníze a telefon. Jo, peníze a telefon chtěl, jasně. Takže nepodařilo se mu nic vzít, vy jste nezraněný, nic se vám nestalo. Co se týká vlastně samotných dětí, tak mě to poměrně překvapilo, že byli poměrně dost stateční. Na svůj věk se zachovali, dá se říct, chladnokrevně, což se samozřejmě nestává každý den. Pane, klid už. Už stačilo. Jo? Stačilo, že vyskakuješ na malý děti, ty. Hrdino. Vzhledem k tomu, že v dnešní době se nemůžeme cítit bezpečně ani na dětských hřištích, ráda bych upozornila, aby si všichni dávali pozor. Tak chviličku, děcka, počkáme. Přijede pro vás druhý auto. Odveze vás k mamince. Jo, pánové půjdou s váma, půjdou k mamince, tam vás vytížej, různý tyhle věci budou řešit. No a to je v podstatě všechno. No. Jo, takže. No, je dobře, že jsi si toho všimla, že jsi takhle zavolala, protože vidíš, že i takovýhle lidi bohužel jsou mezi náma. No.
Tak jste strašně statečný. Jo? Děkujeme. Jsme rádi hlavně, že se vám nic nestalo. A tak jo, ale už tam to odvedeš. Jo, tak pojďte se mnou, tamhle vás předám hlídce. Já tě počkám tady ještě, jo? Tak tady vás dám hlídce. Tak pane, jsme se sklidnili, ty nohy jsem říkal, jestli dáme k sobě, nebudu to znovu opakovat. A teďkom budete převezeni k nám na místní oddělení a bude to v klidu. Co se týká počínání samotného pachatele, tak samozřejmě ten jeho čin byl velmi vážný a nebezpečný. Navíc z jeho strany zbabilý, protože si vybral vlastně nezletilé děti na dětském hřišti a samozřejmě využil, že na tomto dětském hřišti se nenacházeli žádní tzv. Dospěláci. No každopádně uděláme i test na to, na služebně pak. No jasně. Na drobně. To teď to nemá cenu. Ne, až na služebně. S bezohledným mladíkem si policie rychle poradila. Obvinění z ohrožování nožem a pokusu o okradení malých dětí mu na místním oddělení vynese odpovídající postih. Hlavní ale je, že se dětem nic nestalo a policie pachatele zadržela. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.